Jsme v Čehovicích, malé obci na Prostějovsku, která má asi 300 obyvatel. Jsme na pozemcích obce a chceme vám dneska ukázat příklad revitalizace malého vodního toku a jeho nivy. Když si krátce popíšeme výchozí situaci, jaká byla před realizací tohoto projektu, tak v podstatě byly to dva zahloubené napřímené toky. Byla tady v podstatě nepříliš úrodná orná půda, podmáčená, takže většinou to dávalo jenom prostě nějaké menší množství brambor. A v roce 2011 jsme začali ve spolupráci s obcí připravovat projekt, který by tady z toho udělal e, takovou připomínku toho, jak e, říční krajina typicky vypadala v minulosti. E, když se podíváme, tak e, vlastně tadyhle e, ten projekt začíná. Převedli jsme vodu z původního korita e, malého potoka pod e, polní cestou e, do první tůňky která má funkci zároveň čištění vody. Jednak jsou v ní různé vodní rostliny a jednak udělali jsme tady takovou štěrkovou lavici, přes kterou voda protéká a vlastně se tady filtruje. Pak jsme vytvořili nové koryto na výtoku z té tůně, které už má přírodě blízký charakter. To znamená, že je mělká, má složitý tvar a navíc si tento, tento tvar průběžně upravuje. Tím, že je ta voda mělká, tak se vlastně při vyšších stavech vybřežuje a vytváří v nivě různé trvalé nebo dočasné mokřady a vlastně se během dešťů, vlastně během dešťů nasává vodu. Takže vlastně svým způsobem ta voda, která se rozlije tady, potom se nedostane do těch větších vodních toků a svým způsobem v určité míře to snižuje riziko povodní. Ale zároveň, když potom nastane suché období, tak ta voda, která se tady zadržela, se postupně zase do, vodního, do vodních toků vrací, takže ta krajina udržuje vlhkost v mnohem déle než, než okolní pole. Ta revitalizace se netýká jenom vodního toku. Zasahovali jsme v podstatě v celé nivě. Za prvé tu nivu jsme svým způsobem dotvořili terénními úpravami, tak abychom kolem toho toku udělali vlastně takovou mísu, ve které se ta voda může rozlévat, ale zároveň ty zvýšené okraje té mísy brání tomu, aby se voda rozlila na okolní pozemky což je velice důležité pro to, abychom získali souhlasy úřadů i okolních vlastníků. Kromě teda toho, těch terénních úprav jsme tady provedli i poměrně rozsáhlé výsadby a to jak regionální travní směsi, tak i dřevin. V okolí těch vodních toků a tůněk jsme nasadili převážně vrby. Materiál na ty vrbičky jsme vlastně brali tady z okolního lesa, takového hájku, kde jsou už vrby, které jsou staré více než 100 let. Říká se tomu místně v háj, podle sedláka, který ten háj založil a většinu doby života těch vrbiček také o něho pravidelně pečoval. Vytvořily se tam takzvané hlavaté vrby, které jsou typické pro českou krajinu a objevují se v pověstech, malbách našeho národního malíře Josefa Lady a podobně. Vrbičky, které nám tady vyrostly, tak jsme vlastně založili tak, že jsme po letech zase ořezali na hlavu ty staré vrby v Lamplotově háji a získané větve jsme prostě nastrkali do země. Nestálo nás to ani korunu, kromě, kromě vlastní práce, a vysadili jsme takto kolem 600 stromků. Během těch pěti let už ty stromky docela výrazně povyrostly. Všecko, co tady vidíme, jsou vlastně stromky zasazené námi v roce 2015. Největší fragment vlastně takového vrbového hájku je tady. Tenhle ten vrbový hájek spolu s dobrovolníky pravidelně každoročně ořezáváme, takže vlastně to, co tady vidíme na těch vrbách, ty dlouhé větve, to všechno narostlo za jeden jediný rok. Kromě vrbe jsme tady nasadili do vyšších poloh i další dřeviny, zatímco ty vrby tvoří takzvaný měkký luch, tak ty další dřeviny už tvoří takzvaný tvrdý luch. Jsou to tačí třešně, javory, jasany, jsou tady doubky, a to všechno samozřejmě roste pomaleji než ty vrby, ale v podstatě by to mělo v průběhu příštích desetiletí tady vytvořit pestrou krajinu, kde se budou střídat travnaté plochy právě s tím měkkým a tvrdým luhem a vytvoří se tak velice pestré podmínky pro život. Ta revitalizace je velice jak si uspokojivá z toho důvodu, že velice rychle jsme tady mohli pozorovat, jak se do té krajiny vrací život. Byli tu už pozorovány Druhý vodních ptáků, které tady předtím nebyly, přibylo obojživelníků, plazů, máme tady pochopitelně bobra. Je to, viděli jsme tady i vlastně štiku, která proplula z toho většího vodního toku přes proti proudu celého toho našeho potůčku vlastně až do té první tuňky. Takže život se tady vrací velice rychle, vzniká pestrá krajina a pestrá krajina znamená pestrý život. Dneska jsme tady vlastně v době, kdy je tu rekordní množství vody. Tady po pravé straně vlastně to je všecko niva, po které za normální okolností je možné se procházet a v dnešní, v dnešní době je to v podstatě jednolitá vodní plocha, maximálně z ní vykukují nějaké ostrůvky či, vodní, či rostliny. To, viděli jsme tady už skutečně jakoby extrémní vodní stavy. Roky 2016 až 2018 byly extrémně suché, kdy vlastně úplně vyschl i ten malý potok, který tady celou tu revitalizaci napájí. To je situace, kterou tady nikdo z místních obyvatel nepamatuje. Ovšem, i v těchto mimořádně suchých letech se tady držela voda o několik měsíců déle než v okolí. A i poté, co ty tuňky asi na měsíc nebo dva úplně vyschly, tak pořád si ta lokalita zachovávala mokřadní charakter. Ach, neznamenalo To sucho neznamenalo zánik těch mokřadních rostlin a vlastně celá ta lokalita si udržovala i takové vlhčí mikroklima v porovnání s okolím. Ta lokalita slouží v podstatě od počátku jako míst, výletní místo výletní, jako místo pro procházky místních obyvatel. V podstatě i v době, kdy tady ještě nebyla vegetace a byly tady jenom bagrem ty korítka, tak už sem začali chodit pejskaři. Pejsci přeskakovali ty vykopané příkopy. Je to celkem tady naše opatření, jsou vítány i myslivci. Protože vlastně obnovení tady tohohle hájku vytváří v té krajině, která je v podstatě intenzivně zemědělský a obhospodařovaná, jsou tady pole v podstatě od horizontu k horizontu, tak tady vytváří takovou, takovou oázu, kde se různí živočichové i zvěř prostě může, může schovat a kde tady může má volné pole pro pohyb a může se tady vlastně i, i nakrmit. My jsme zpočátku vlastně udržovali ty travnaté plochy ve spolupráci s obcí. V podstatě nám to ta obec posekala. Od loňského roku jsme velice rádi, že se tady vlastně pasou koně. Místní hospodářka tady má takovou agrofarmu. A tady vidíme, jak krásně nám to ty koně spásají. Ty vrbičky se pochopitelně snažíme udržovat Vlastně každoročně tu organizujeme takovou akci spolu s dobrovolníky, kdy jich většinu ořežeme zase v podstatě až na ten, na ten jádrový kmen, abychom postupně vytvářeli tu hlavu. Letos vlastně kvůli situaci s pandemí, se nám podařilo zorganizovat takovouhle brigádu až vlastně v srpnu. Většinou se snažíme udělat dvě na jaře a na podzim, ale letos to bylo opravdu složité. A teď na podzim nemůžeme ani kvůli koronaviru, ani kvůli teda nadbytku vody, protože k většině vám se vůbec nedá dostat. Takže doufáme, že další akce proběhne na jaře. Na té akci před rokem na podzim uh, jsme tady zároveň vysadili um, takové zkušební políčka, um, kde jsou uh, ještě ve větší intenzitě um, nasazeny uh, mokřadní rostliny a doufáme, že se z těch políček postupně budou rozšiřovat uh, i tady do nivy. Uh, takže ten trávník tady bude ještě pestřejší a uh, ty mokřátky ještě zajímavější. Je to v podstatě z toho důvodu, že tady byla po celá desetiletí orná půda, takže všechny rostliny, které by tady normálně rostly, tak víceméně zanikly. Takže musíme částečně teda obnovovat sami. Takže když jsme při samotné revitalizaci nasázeli stromky tady do té nivy, tak v následujících suchých letech. Jednak část uschla a jednak část padla taky za oběť zvěři, takže jsme ji zhruba před třemi lety. My vlastně tady vysadili novou várku stromů a abychom ji ochránili před zvěří, tak jsme udělali takovouhle oplocenku, která tady vlastně bude do té doby, než ty stromy vyrostou natolik, aby už jim zvěř nemohla nějak zásadněji, zásadněji uškodit. Jsou to právě ty typy stromů které patří do těch maličko zvýšených ploch, čili, jak už jsem říkal, javory, jasany, tačí třešně a podobně. Takže teď jsme v dolní části provedené revitalizace. V podstatě za normální okolností nebo za běžného vodního stavu to, co je za námi, tak je malý potůček, který se klikatí mezi vrbičkami. Vidíme, že dneska je ta situace opravdu úplně jiná. Nicméně je to přesně to, proč, proč ta revitalizace funguje. Prostě zadrží vodu, když je jí hodně, a pomalučku ji odpouští, když je jí méně. Tahle revitalizace byla možná v podstatě díky spolupráci mezi nevládní organizací a obcí, protože obec v podstatě je malá, má nějakých necelých 300 obyvatel, a nemá kapacitu na to, aby takovýto projekt připravila nebo administrovala. Takže v podstatě investorem celé akce je spolek Koalice pro řeky, který vlastně připravil ideový záměr, zafinancoval projekční práce a stal se potom investorem celé stavby, která. Je financována z operačního programu životní prostředí, který je z větší části dotován z fondů Evropské unie. Zároveň Koalice pro řeky vlastně se stará o to území od provedené revitalizace až do dneška a chce v tom pochopitelně i pokračovat. Je to důležité, protože ta krajina se neustále proměňuje. Občas Jí sluší nějaký zásah, jí třeba v něčem pomoct. My jsme třeba krátce po revitalizaci, první rok na jaře, kdy byly hodní stavy trošičku vyšší, samozřejmě ne tak vysoké jako dneska, jsme viděli, že to korítko je asi trošičku příliš hluboké, protože ta voda se nevybřežovala. Takže jsme provedli v podstatě takový. Kutilský zásah, my jsme si tady nechali v trošičku takových štěrkových hromad. V podstatě jednak to mělo být takové zvýšení terénu, proto aby i když prostě se, se ta niva zaleje, aby z ní pořád něco vyčuhovalo. Ale v tomhle případě jsme to využili a naházeli jsme prostě ten štěrk do toho korita, tím jsme ho ještě vymělčili a vlastně přiměli jsme ten potuček, aby se vybřežoval, a aby si vytvářel tu krajinu i mimo to pro něj připravené korito. Podobně jsme v jedné z těch tůněk vlastně taky. Vytvořili takový ostrůvek. Bylo to poté, co jsme tady viděli, že se objevil kulík říční, takže jsme mu vytvořili vlastně vhodný biotop, kde může hnízdit. Podobných takových drobných vylepšení je tady spousta. Zdůraznil bych asi, že je velice vhodné nejenom při samotném návrhu ale i během stavby a po, i po ní spolupracovat s přírodovědcem. My jsme tady spolupracovali s Olomouckou agenturou ochrany přírody a krajiny a odborník nám poradil řadu takových drobných vylepšení, například v tuních. Do tuní jsou hozené obrácené pařezy, aby to vytvořilo speciální ukryty pro živočichy okřikl bagristu, když dělal příliš strmý břeh a přinutil ho projet se ještě po hraně, aby ho ohladil a podobné, podobných drobných zásahu je tady spousta. Výsledek, jak vidíme, je hmm, příjemný. Skutečně se ta krajina proměňuje velice dynamicky a z větší části už dneska pracuje sama. A já velice rád zdůrazňuji to, proč je důležité revitalizovat vodní toky a nejenom třeba vykopat tůňky, což je administrativně i, i řekněme, stavebně daleko jednodušší. Ale jakmile revitalizujete ten vodní tok, tak on vlastně přinese do té krajiny dynamiku toho vývoje. Vykopaná tuňka se vždycky po čase zazemní, je třeba ji vybírat nebo vykopat znovu, zatímco tady v té krajině vlastně si ji neustále modeluje ten samotný vodní tok, i když je to teda jenom takový malý potůček. Na obrázku můžeme srovnat velmi názorně, jak vypadala ta krajina před revitalizací a po ní. Je vidět, že prostě původně to má typické rysy a intenzivně využívané zemědělské krajiny a vodních toků, které byly upraveny tak, aby vlastně odvodňovaly pole. Vidíme tady, jak je ten vodní tok zahloubený, napřímený, Vidíme tady v podstatě plochu, na které je biodiverzita téměř nulová. Když to porovnáme s tím, co tady je dneska, tak je opravdu vidět zásadní změna. Stejně tak se můžeme podívat i na obrázky toho, jak vlastně vypadala ta krajina během stavby. E, vypadá to trošku děsivě, <laughs> vidíme tady prostě bagry a e, krajinu zbavenou e, ornice hnědou a připomínající vlastně měsíční krajinu. Ale když se podíváme na obrázek už třeba rok poté, tak vidíme, e, jak dramaticky ta, ta změna k lepšímu pokračuje.